Tak jo, ahoj lidi. Ahoj. My pokračujeme v dalším videu. Minule jsme měli pár vašich otázek. A dneska se, nebo dneska, teďko se dostaneme k tomu videu, který jsme zmiňovali v těch otázkách, že natočíme. Bude to takový průřez o tom spalování tuku, nebo průřez. Pokusím se trochu vysvětlit zjednodušeně, jak jako hodně lidí má problémy, že nespaluje, nebo jak by měli se chovat, aby spalovali tuk. Těch otázek je strašná řada vždycky. Je to věčný téma a věčně se v tom bude chybovat. Já přemýšlím, jak by začal k těm holkám všem. Začni s tou dietou, že začnou hubnout, jo. A potom se někam dostanou a kam dál teda, když už tam zhubnul. Jo, to má asi nejvíc otázek. To právě psala ta poslední minule ta holčina, že když prostě dlouho drží na bazálním metabolismu kalorie, že prostě pak přestává hubnout a naopak zase začne, když zvýší malinko kalorie, nabírat tuky. Je to de facto naprosto logický krok pro to tělo. Abych to řekl zjednodušeně. Takový ten jojo efekt, co všichni lidi slyšíte a píše se to, že lidi mají ty jojo efekty. Je to špatně interpretovaný podle mě. Jednoduše si představte, co je jojo efekt. Jojo efekt je vlastně to, že vy máte nějaký svůj bazální metabolismus. Každý. To znamená, bazální metabolismus to je stav nebo příjem kalorií pro vás, tak který byste měli vlastně přijímat, přitom kdybyste byli například ležáci, napojení na přístrojích a podobně, v nemocnici. Nedělali byste nic, žádnou aktivitu, nepracovali byste, nepřemýšleli byste hlavu a podobně. Jsou to zajištěné funkce, metabolické funkce vašeho těla, abyste byli schopni žít a přežít. Je to hranice, pod kterou by se člověk dlouhodobě neměl jako dostávat. Skoro by se ani k ní neměl dostávat, na tož dlouhodobě. A což je ten zásadní problém. Já bych to řekl zjednodušeně, uděláme si číslo bazální metabolismu, že jste holka, která má bazální metabolismus na 2000 kaloriích. To znamená, jste někde na vrchu pyramidy, na 2000 kaloriích si představte, že skvěle fungujete, vypadáte jako Teres, to znamená vysportovaná štíhlá holka s minimem tuku, fungujete dobře, jíte dobře a sedí vám to. Máte sílu, máte energii, prostě fungujete úplně tak, jak byste si představovali a vypadáte tak, jak byste si asi představovali. Ve chvíli, kdy ten člověk chce začít ještě víc hubnout, nebo chce hubnout, tak snižuje kalorie, že na 2000. A když držíte dlouhodobě dietu, to znamená, jste lehce pod bazálem, zjednoduše řečeno, tak snižujete. Najednou po nějaký době, po x týdnech, pokud nemáte chytře nastavenou dietu, kde si trochu hrajete se živinama, s makroživinama, tak ten bazální metabolismus se vám po nějakou době začne snižovat. To znamená, protože řídí to hodně štítná žláza, a štítná žláza, když bude dlouhodobě v deficitu kalorickým, tak prostě svůj účinek zpomaluje. To znamená, když už jste dlouhodobě na tom nízkém příjmu, zpomalujete, nemáte ten příjem, tělo prostě začíná být v takové té krizi, říká si, hele, já nemám moc jídla, do toho musím vykonávat spoustu potřeb, jakoby přemýšlet, fungovat normálně v rodině, uklízet, cvičit, podobně, blablabla, ale těch živin tam není dostatek. Tak ta štítná žláza, aby zajistila jenom přežití toho těla, začne jakoby zpomalovat svůj metabolismus, to znamená zpomaluje se. To vede k tomu, že jste častěji unavený, máte horší paměť, zapomínáte na věci, Jste podrážděný, přesně tak. Jo, to je všechno následek tohodle. A tam je ten problém. A když jste dlouhodobě na tom, pod tím bazálem, to znamená jste na 1800 kaloriích, tak vy prostě do tu dobu, když to začnete, z 2000 klesnete na 1800, tak v tu chvíli spalujete. Ale po nějaký době, když je dlouhodobý, se to zastaví, to spalování. Vždycky si to zastaví v nějakou dobu. Tady je ten problém, že když se zastaví, lidi snížou opět, jo? Na jednu z těch 1800 klesnou třeba na 1500 kalorií. Chvilku fungujete, tělo zase spaluje, trošičku něco schodíte, po nějaký době se to opět zastaví. Zase nejsou holky spokojený, je to opravdu příklad holek, který tohle se děje na denním pořádku a je to hrozně velká většina holek, který jsou v tomhle fitness světě. Jo? Jste na z těch 2000 už jste na 1500, to znamená pro tělo už to velký šok, velký zatížení. V tu chvíli, když se vám nastaví spalování, každý jde ještě níž. Najednou se třeba dostane na 1200 kalorií, ale to tělo už nespaluje. Ani na těch 1200.
vůbec to nejde, tak já zkusím ještě ponížit na 1100 a zase to nejde. A cvičí do toho, a do toho přesně, do toho makají, cvičí, pracujou, fungují tak jako vždycky, ale ten kalorický příjem je čím dál tím menší. V tuhle dobu je to logický efekt, už jste se dostali do tak silného extrému, že to tělo je zasekané. Ta štítná žláza už přestává pracovat a místo toho, aby se soustředilo na spalování přebytečného tuku, se soustředí na to, aby přežilo. Tělo vždycky udělá všechno a udělá maximum pro to, aby přežilo. Vy nemůžete neustále chodit níž a níž kaloriema, protože ten bazální metabolismus má nějaký svůj význam, má to udržitelnost životní prostě funkcí. Pokud byste neudrželi životní funkci, zemřete. Logicky prostě. Proto to tělo nemůže furt jako spalovat, strašně holko. To tělo nemůže spalovat prostě na to, aby kvůli tomu umřelo. To znamená, dostáváte se do začarovaného kruhu a teď co nastane? Ten problém. Když to nejde dál, nebo lidi po nějaké době jsou na nějaké váze, najednou si řeknou dobrý, tak už nejde, zvýším kalorie. Ve chvíli a řekne si tak, a já jsem na těch 2000 kalorií, když jsem takhle jedla, tak to vypadalo vlastně dobře a cítila jsem se na tom fakt relativně dobře, no tak když to takhle bylo předtím super, tak to bude znova super, ale ono už to není super. Protože tam, kde přirozeně jste byli na 2000 kalorií, například bazálního metabolismu, váš bazální metabolismus se musel přizpůsobit tomu, co jste mu dělali, co jste ho, čím jste ho zatěžovali. A v tu chvíli už není 2000, ale v tu chvíli je třeba na 1200, jo? A vy začnete najednou pruce jíst opět těch 2000, což je ta největší hloupost a lidi to nechápou. Ale v tu chvíli prostě vy už nemáte bazal 2000, ale 1200 kalorií a když přijmete prostě najednou 2000, jasně, že budete nabírat tuky. Prostě proto tělo je to najednou příval obrovského množství kalorií, najednou má tendenci říct, a teď dostávám jíst, tak já budu hodně jíst, hodně si prostě nabolím toho tuku, protože co když mi zase někdo udělá to, že mi ty živiny veme. Prostě tělo chce přežít, to znamená, začne je ukládat, začne si střádat vlastně ten tuk, to je jedna věc. Druhá věc je ta, že už samozřejmě v tu chvíli, kdy jste byli takhle dlouho na bazálu, vaše hormonální pochody jsou na bodu mrazu. Hodně holek určitě přišlo o menstruaci v tuhle dobu už a může to trvat hodně velkou návratnost zpátky, takže vy se musíte udělat to, ne, že když jste nešťastný a nehubnuté, že budete chodit furt níž a níž, ale zjednodušeně řečeno, když už to prostě nejde nikam dál, vy jste musí udělat úplně opačný efekt. Samozřejmě je to těžký, je dobrý, abyste to měli pod kontrolou nebo spolupracovali s někým, kdo tomu rozumí, komu se svěříte a budete mu věřit, že to s vámi myslí dobře. Ale je tam strašně těžký pocit těch myšlenek a vlastně musíte tu mysl úplně pustit. Protože samozřejmě žádná z vás nechce, nebo nikdo z vás nechce jakoby nabrat tuky. Jenomže ono v určitou dobu se prostě tomu nevyhnete. Vy musíte to tělo opět naučit dopřávat mu nějaký živiny, ne pustit to prostě kompletně s tím jídlem a jíst najednou hodně živin a si to uloží, to ne. Ale pomalinku, po postupných krůcích se snažit třeba z těch 1200 kalorií dostávat na 1400. Vydržet v tom nějakou dobu, až se to tělo přizpůsobí, a znova po chvilce opět navyšovat, zase třeba o 200 kalorií, jo, tam příklad. A znova v pár týdnů v tom vydržet, dávat tomu, dopřávat tomu tělu a takhle musíte jet pozvolna se dostávat nahoru. Protože když a pak to zvednout, třeba každý, nevím, každý měsíc o 200, anebo to zvedat po týdnu, opade. Já bych to vzal pomalejš, ne opade, protože to pro ty lidi bude jakoby už, musíme to brát trochu, že to je pro ně jednodušší cesta, takže ne, aby zvedali. No, že když si přidáš 200 najednou. To není tak extrém jako 200, 200 furt jako to tělo dá, ale je to u každého jiného, nikdo fakt bude. Musí brát ty holky v pot, nebo holky, všeobecně to budu říkat, musí se brát v potaz to, že to tělo prostě bude přibírat v tukách. Z začátku bude prostě, tam jakoby to potřebuje, chce to. Potřebuje, chce přežít a neměla dostatek, takže něco uloží. Ale je dobrý, samozřejmě každý, jak i říkáš, každý to má jiný. Někdo bude prostě na 100 kaloriích fungovat dobře, že bude pomalu přidávat, ale radši bych se dostával třeba, nebo zkuste to prostě po 100 kaloriích každý 2 týdny, jo? Ale vždycky na to chvilku se udržte. Nemůže to být tak, že prostě budete jeden týden o 200, další týden o další 200, takže teď je tam jakoby delší doba, jo? Třeba 2, 3, 4 měsíců, prostě kdy to zvyšujete pomalinku. Nesmí to být jakoby nárůst 12 až 2000 v průběhu 4 týdnů. To prostě je. Když ještě, oni si všichni myslí, že za měsíc prostě schodí já nevím kolik kilo. Víš, jo, že jo. To prostě no, bude... To nelze. To nelze. Teď už prostě zapomeňte na to, že chcete spalovat.
teď myslet na to, že chcete být zdraví. Teď musíte nastavit tu rovnováhu v tom těle a začít být zdraví, protože hormonálně jste prostě na tom špatně, ten endokrinní systém je prostě rozhozený celý. To, že nemáte menstruaci, může trvat ještě třeba x měsíců, možná i rok. Rok, znám lidi, kteří to mají 2 roky. To je dobrý, že to říkáš, no to se mě hodně lidí ptá. Jo, ale strašně holek, ztratí tu menstruaci, protože prostě pokud jste v tom deficitu dlouhodobě, tak prostě to tělo přestává být prostě plodný. A ono to ale potom vidět i celkově na tom těle, že ta kůže není taková, ty vlasy jsou takový, nechty se jim lámou. Jo, takže tohle jak říká Teres, pak je tam to další věc, to zavodnění třeba, jo. To taky může být, tam byla otázka minule. To zavodnění může s tím být taky spjatý. Tělo, když je, tě zavodnění je více druhů. Někde je zavodněný proto, protože i kvanta sacharidů a samozřejmě jakoby cukr váže na sebe spoustu množství vody, takže jste prostě zavodnění. Ale spoustu lidí je zavodněných právě naopak proto, hlavně třeba závodníků nebo i takových těch závodně soutěžících bikin, který jsou v těch deficitech dlouhodobě a to tělo, když je dlouhodobě přetažený, tak je ve stresu. A když je tělo ve stresu, tak prostě orgány pouští taky vodu. To je jedna věc. Kompletně, když jste přetažený, nemáte kalorie, nemáte dostatečný vlastně kalorický pokrytí toho, abyste zregenerovali ty svaly, tak ty svaly jsou furt poškozený. Jsou tam záněty v tom těle, záněty ve svalech. Zánět zase, je tam, když máte zánět, hrne se tam voda a podobně. Takže prostě to zavodnění v tomhletom případě, kdy prostě jste v těch deficitech právě může pramenit z toho, že to tělo je extrémně přetažený. Jo, kolikrát pak, když hodně lidem se stane, že prostě drží diety, ne, jsou prostě bez formy, vidím to hodně u závodníků, měl jsem to i já, vidí to, měl to i třeba Vojta nebo u mých závodníci, když to prostě vidím, že tohle nastává, tak přijde to, že jim zvýším jako razantně živiny. To tělo se nasytí, naopak ty svaly pak stvrdnou, vylezou žíly, protože je tam přísun větší množství soli, větší množství sacharidů a tuku. Ty svaly se opět naplní prostě. A to tělo jakoby si tu vodu stáhne z vás, stáhne s těma živinama do soli, buňka do solu, jako takovej. Takže naopak řídit se vždycky tímhletím. Proto doporučuji, když někdo držíte diety dlouhodobě, nejezdíte dlouhodobě prostě konzistentní diety. Nebo nesnižujte to furt. Je dobrý to prostě jednou za čas udělat takový tady feed, jak se tomu říká. Jo, to znamená, když jdete 5 dní hodně nízkých sacharidů třeba, tak sem dejte aspoň jeden den, kdy prostě to třeba zvýšíte na dvojnásobek, jo. Záleží na vás, záleží, jaký máte metabolit. Někdo potřebuje třeba 3 násobek a na 2 dny, někdo na 1 den. To už je individuální. Ale prostě vy vždycky musíte to tomu tělu dělat nástřel. Vždycky nějak trochu nasytit to tělo, aby nemělo právě důvody furt snižovat tu funkci štítný žlázy. Jo, takže nedělejte rozhodně 2, 3, 4 měsíce prostě tvrdý diety bez navyšování sacharidů prostě. Jo? Děkuji. Nikam to nevede. Nikam to nevede. To jak jsme se právě zmiňovali minule o těch sacharidových vlnách. Já nejsem úplně přijím, že byste dělali 50, 100, 150, 0, 50, 100, 150, furt dokola jak magor, ale držte si třeba, já nevím, zas u koho, dám příklad. Máte stovky sacharidů, pondělí až pátek, sobotu, neděle třeba jeden 250 a pak znovu od pondělí stovky a tak dále, tak dále, tak postupně. Někdo to dělá tak, že má třeba jeden týden stovky, druhý týden 200 a tak postupně, jo? Ale to už prostě zase je na tom, s kým spolupracujete, co vám nastaví. Ale pokud to zase můžu ještě zmínit, dávajte si pozor, pokud s někým chcete spolupracovat a uvidíte na něčem, že on vám dává takovýhle diety, kde prostě jste dlouhodobě na těch nízkých sacharidech, nemáte tam žádný navýšení, nikdy, ani jednou za týden, nebo jednou za 14 dní aspoň, což je za mě takový fakt jakoby už dlouhý, tak jakoby bych od toho dal ruce pryč, anebo se s tím člověkem promluvil, protože není to cesta k úspěchu dlouhodobá, jo? Vždycky to dělejte s rozumem a nechtěte být, přesně jak říká Teres, za měsíc prostě schodit veškerý tuk a takhle to nejde. Nejde to, je to na dlouhou trať, radši to dělejte pozvolna a dlouhodobě, ale udržte si prostě ten endokrinní systém hormonální vlastně v těch dobrých hladinách, ať můžete pořád fungovat. A narovná se ten metabolismus? Začne to fungovat jako to fungovalo dřív? Nebo když už si to někdo potom takhle pocuchá, tak už to nikdy nebude jako dřív? Jak říkám, jako když se to bude dělat správně, tak se dokáže narovnat, ale jak už jsem řekl, nikomu to může trvat třeba 2-3 roky. Jo, je to šílený. Pokud to tělo je hodně přetížený a bylo dlouhodobě přetěžovaný, tak ten člověk se z toho fakt může dostávat jakoby rok, dva klidně úplně. A znám lidi, kteří na tom jsou jakoby ještě víc let. Jo, a fakt jsou třeba 3-4 roky bez menstruace ty holky.
to je právě ta stěná stránka, s kterou jakoby si holky hrozně zahrávají, ale není to sranda, není to úplně dobrý. To tělo je v tak extrémním šoku, v tak extrémním stresu, že prostě trvá mu, než se zpamatuje. A nejhorší je, že právě když už se snaží to ty holky napravit, chvilku to tak pustí, najednou naberu nějaký tuk, tak je to zase sekne v hlavě, řeknu si, jsem tlustá, a znova se vrací a že už to schazují. Místo toho, aby prostě musí si uvědomit to, že oni tomu tělu dávali třeba půl roku brutální jakoby záhul a teď mu sakra musí dát minimálně dvojnásobní množství času k tomu, aby to tělo se dostalo do správných kolejí. A k tomu prostě jakoby pramení, nejdřív si projít tou těžkou cestou toho, nebudu vypadat dobře, přiberu, ale tělo se začne chovat normálně, začne mi věřit, že mu prostě dávám najíst a pak zase srovná svý hormony. Jednoduše řečeno všechno. A ještě teda, když teda už hubnou, když se do toho, a jak vidíš, jak furt tady někdo kluše, tak kardio nebo silový trénink? Super dotaz. Silový trénink rozhodně. Nejhorší cesta, která vlastně je extrémně nízký živiny a nadměrný množství kardia. To vede prostě úplně k největší záhubě, co může být, protože vy, když schazujete extrémně, tak potřebujete udržet co největší množství svaloviny. Už z toho důvodu, aby prostě bylo nutné tělo si je držet, ty svaly. Ty svaly sežerou největší množství energie. I když sedíte, i když spíte, svaly továrna, která furt potřebuje. Pokud nebudete cvičit silově, přetěžovat ty svaly, nebudou mít tendenci se držet ty svaly, budete jenom běhat, ztrácíte svaly, do toho málo kalorií, takže veškerý svaly jakoby časem ztratíte a ten metabolismus vlastně tím ještě víc pomalujete, protože ty svaly jsou prostě elektrárna. Pořád potřebují živiny. Takže rozhodně není cesta k tomu, když chci schodit, mít nadmíru kardia. Naopak, hormonálně to cvičení vás drží furt jako pejš. A ještě takový to, jak to jsme, to už je hrozně dlouho, jak jsem ti posílala screen od té holky, že jak mají všichni takový ty chytrý hodinky, tak cvičila nohy a pak cvičila ruce a řekla, že nebude cvičit ruce, protože u toho nespálí tolik kalorií. Pamatuješ si to? Asi jo. Tak jenom, že asi to tělo chce cvičit celý, ne? Protože u toho tréninku jako nespálíš jako raketu kalorii. Jo, jasně, tak je to prostě o tom, že tělo je celek, pracuje kompletně a potřebuje cvičit všechno. Samozřejmě jakoby největší partie spálí nejvíc kalorií, to neznamená, ale že budu prdět na malý vlastně svalový partie, tak to vůbec není. Ty svaly prostě ochabují nebo se zkracují na různých místech těla, potřebujete cvičit všechno. Jo, navíc třeba ruce pomáhají větším partiím, jako jsou záda nebo ramena. Takže rozhodně hodinky jsou super věc, ale pro nějaký přehled. Ale ne, že prostě když u ruku spálíte daleko méně, tak budete i přestávat cvičit. To není jakoby řešení. Já myslím, že asi. Napadne něco, co by ještě. A s těma, co napadla ještě s těma spalovačem, jak jsi říkala. Jo. V tomhle tom extrému prostě v tom, když jste v tom spalování a jste zasekaný a už to nejde a do toho ještě jakoby přijímáte velký množství spalovačů, čím dál tím víc, tak musíte se uvědomit, že přijímáte velký množství stimulantů a velký množství stimulantů opět ještě o to víc stresuje tělo a to tělo musí pracovat na větší obrátky, ale v tu chvíli, ale pak je daleko přesně, pak přijde ty nadledvinky, které vylučují hormony jako adrenalin nebo noradrenalin, tak prostě jsou pak unavený, jo? To je prostě špatně všechno. A tohle to všechno vede už taky k tomu zadržování vody, k tomu přílišnému vyčerpání do organismu. Takže jakoby je to kontraproduktivní a nadmíra stimulantů vám nepomůže udělat lepší výsledek. Naopak vás může házet ještě hůř do toho většího stresu a to tělo je strašně vystresované. Takže na to taky bacha. Ty spalovače mají svůj význam, ale musíte vědět kdy a jak. Ale není to tak, že to je pro vás záchranný lano, to vůbec prostě. Spalovač vás nespasí, naopak může při špatném užívání a hlavně při špatně nastavené stravě udělat ještě větší neplechu pro to tělo. Tož asi si myslím, že teda jsme to obsáhli tak nějak všechno, že? Všechno se napadá. Já taky ne. To se tělo povede. Se rozlouče. Dobře. Se rozloučíme a snad se brzo uvidíme už bez roušek, protože vždycky si připadám hrozně blbě v tom. Blbě se mi mluví, je to na osobní. Ať nevidí, tak se na vás třeba šklepím. Víš, to představí. Ne, super. Děkujeme za pozornost.
snad vám to něco dá a brzy se uvidíme. Čau. Ahoj.